co jsou cíle udržitelného rozvoje? Cíle vedoucí k lepšímu životu na Zemi. Je to dohoda skoro všech států na světě na tom, co dělat, aby se lidem žilo líp. Třeba aby všichni mohli chodit do školy nebo k doktorovi. A co je to ten udržitelný rozvoj? Udržitelný znamená třeba to, že když nebudeš plýtvat vodou, jídlem nebo elektřinou, udržíš planetu v pořádku pro další generace. Měli bychom třeba průmysl rozvíjet tak, aby Zemi nepoškozoval. Záleží na každém z nás. Fakt, a co můžu dělat třeba já? Chránit přírodu, chovat se k lidem slušně, zajímat se o to, co se ve světě děje a podílet se na řešení problémů u nás i v ostatních zemích. Šmankoté, já nedělám ani jedno.